Ahoj hokejisti, vítám vás u dalšího tréninku. Na začátku se postavíme do hokejového postoje. Nohy na úrovni ramen, pokrčená kolena a ostrý rok. Vítám vás v tělocvičení. V tom cvičení se zadáte 4 věci různých barev. Tak já mám tady třeba podložky. Jdeš do kliku a rodič nebo sourozenec ti říká barvy. Fialová, černá, černá, zelená, fialová, šedivá, černá, zelená, fialová. Dalšího cvičení si tyto 4 věci rozmístíme do škrtce, tak abychom mezi něma mohli skákat. Postavíš se do středu, do hokejového postoje a rodič nebo sourozenec ti říká barvy. Černá. A teď skáčeš ty barvy a do středu zpátky. Fialová, zelená, černá, šedá, fialová, zelená, černá, černá. Jako dnešní challenge jsou kliky s tlesknutím.